I Báro, máš to půl úplně rozdrcený. Vemte si a upečte nám si něco. Hej, tady se má dát ten pitlík, ne? I tebe. Hej, že ne? No a jak to kdy? Báru, nej tu hlavu pryč. Jo, už to děláme skoro. Skoro. Uděláme hladkou nebo polohu. Rupou. Jsem Bára. Počkej, Berče, jo. Takže něco troly. Yeah. Tak jo, naplníme bytličky. Počkej, že já to nechci domů, Berry. No, nevadí. Počkej, ještě já to nechci domů. Ještě jedno kolo, ne? Jo, ještě jedno kolo. A trošku přisypejte. Ne. Ne, dobrý, nahoru. Chcete přisypat, jo? Já. Ale jenom malinko. Všechno já, dobrý. Báru jsem řekl. Tak byste se jak dlouho mohli namlít kilomůky? No tak to za dvě hodiny. Za týden. Na tomhle asi tak 8 až 12 hodin, podle záleží na tom, jak to chtěli hladký. Já týden. Hej, držák na kameru. Natáčím. Vybá to všechno. Jdu to vidět normálně.